Začíná sestřih druhého úterního zápasu Ligy mistrů, kde se proti sobě postaví domácí Benfica a Borussia Dortmund. Benfica Lisabon, Borussia Dortmund, to byl zápas, druhý zápas úterního programu Ligy mistrů a jsme samozřejmě zvědaví, jak to dopadne. Můžete sami vidět, že hráči byli připraveni nechat na hřišti absolutně všechno. Plný stadion, Benfica Lisabon. A ještě srovnání dvou střelců, Jonas a Emerick Aubameyang. Tak představili jsme si i sestavy obou dvou týmů, tady je sestava Benfica Lisabon, rozestavení 4-4-2, nebo 4-1-3-2, a taky samozřejmě nesmíme opomenout sestavu Borussia Dortmund, která přijde. Přichází právě teď sestava Borussia Dortmund. Rozestavení 3-4-3. Rozhodčí zápasu Arthur McBeath ze Skotska. A první poločas rozehrávali hráči Benfica Lisabon. Právě zápas začíná. Jonas posílá míč do hry na Pizziho. Lindelof. Tady je Semedo. Salvio. Uvidíme, jak zvládli borci tenhle ten zápas, ať už z Benfiky nebo z Borussia Dortmund. Mario Götze, jeho šance! A Ederson musel předvést první zákrok. Proti střelem Maria Götzeho. Nebyla vůbec špatná, myslím si. A prověřila brankaře Benfiky Lisabon. Tak, roh. Borussia Dortmund, tady je znovu Mario Götze, tam byl faulován a bude tady přímý kop pro Borussia Dortmund, jsem zvědavý, kdo se toho chopí. A i žlutá karta. Viktor Nilsson Linderov dostal žlutou kartu. Rozehrávat přímý kop bude nejspíš Marco Reus. Už v 11. minutě. První přímý kop, první velká šance Borussia Dortmund. A Marco Reus teda střílí gól v 11. minutě z přímého kopu a Borussia Dortmund se ujímá vedení. Krásně to trefil Marco Reus a Borussia Dortmund jde rychle do vedení. Krásně trefené, brankář Ederson neměl zrovna moc šance tohleto zneškodnit. A Marco Reus může v klidu oslavovat. A střela Jonase van den Feller, 25. minuta, dobrá šance Benfica Lisabon na vyrovnání. Ale brankář van den Feller výborně vyrazil. A je tady rohový kop pro Benfiku. A Mario Götze nakonec dokázal udrží ten míč. Hrací ploše. Dembele.
Tam to vypadalo na ruku. A střela Pizziho, která byla ale hodně nad Mitroglu. A další střela ve 33. minutě. Benfica ohrozila znovu svého soupeře, ale zase nepřesná rána. Zatím Benfica střílela, ale vedle. A Emerick Aubameyang a je to 2-0. Emerick Aubameyang ve 37. minutě dává gol už na 2-0 pro Borussii Dortmund. A ta opravdu hodně plotting of the trajectory as the ball came in and the contact with the head. Well, when you can do that, when you can jump like he can, he's such a strong player. Neměla takový tlak, neměla tolik šancí, ale dokázala využít ty šance, které měla. Emerick Aubameyang. Pěkná kombinace Borussia Dortmund a Dembele zvyšuje na 3-0. No a Borussia Dortmund tady v Lisabonu opravdu využila šance, které měla v prvním poločase a ten výsledek byl po prvním poločase hodně jednoznačný. A před odvetou by Borussia Dortmund v případě, že by to takhle tak zůstalo i do konce zápasu, měla luxusní náskok. Osmane Dembele v 45. minutě střílí gól na 3-0. Tak servy. Tady je Pizzi. Jonas. Výborně ještě Schmelzer. Vybízí Marka Rojze. Uvidíme, jestli ještě něco Borussia Dortmund vymyslí. A jestli nepřidá třeba ještě jeden gól. A Schmelzer ještě v šanci. Tak ke konci prvního poločasu měl ještě Schmelzer šanci zvýšit na 4-0, ale gól nedal. Po prvním poločase Borussia Dortmund vedla nad Benficou Lisabon 3-0. Trefil se Marco Reus, Emerick Aubameyang a Osmane Dembele. Tak ještě nějaké ty statistiky po prvním poločase, vidíte, že Benfica měla, co se týká držení míče, převahu. Střely taky byly vyrovnané, střely na bránu 4-1 pro Dortmund, ale ty góly Borussia Dortmund, myslím, že víceméně proměnila všechno, co se dalo, a díky té skvělé efektivitě vedla už 3-0 po prvním poločase. Tak druhý poločas začal rozehrávali borci z Borussia Dortmund. Tak tady je Lukáš Piszczek. Dembele. Marco Reus, přihrávka na Schmelzera. Mario Götze, jeho střela trefuje tyč. Tak okamžitě po příchodu do druhého poločasu Borussia Dortmund měla velkou šanci, kdy Mario Götze trefil tyč. A tady potom už dorážka Lukáše Piszczeka skončila vedle. Obránci a tady pěkná kombinace a Osmane Dembele v 64. minutě zvyšuje na 4-0. A tady to začalo zavánět debaklem. A slyšeli jste sami, že fanoušci Benfiky Lisabon to nebrali moc dobře. A pěkná kombinace teda vedla ke čtvrtému gólu a Osmane Dembele si připsal druhý gól v dnešním zápase. Borussia Dortmund hodně nakročila k postupu do čtvrtfinále Ligy mistrů. Samozřejmě ještě čeká oba dva týmy odveta, ale v případě takového výsledku si myslím, že už by možná ani nebylo o co hrát, ale uvidíme, jestli ještě náhodou
se nám skore nezměnilo do 90. minuty. Kašpisček výborně vybojoval balón a posílá znovu Osmane Dembeleho. Osmane Dembele! Emerick Aubameyang, jeho střela! I on si mohl připsat druhý gól. V 68. minutě k tomu neměl daleko, podívejte se, dostal se k odraženému míči. Nakonec ta střela nemířila úplně špatně. Schmelzer. A Emerick Aubameyang a je to 5-0. Neuvěřitelný debakl. A Emerick Aubameyang, další střelec, dvougólový střelec. Podívejte se, krásná rána k tyči a brankář Benfica Lisabon neměl nárok na tuhle tu ránu. A Benfica Lisabon opravdu nezvládá svůj domácí zápas. Dembele. A Emerick Aubameyang a jeho hat-trick v 87. minutě a 6-0. Neskutečný debakl. Borussia Dortmund opravdu přijela, vyplenila stadion v Lisabonu a Emerick Aubameyang byl opravdu při chuti, byl to jeho třetí gól v zápase. A takhle tak si myslím, že si domácí fanoušci nepředstavovali ten zápas. Ještě možná Benfica, jestli vymyslí něco, aspoň snížit ten krutý výsledek. 3 minuty se nastavovali. Sokratis výborně odvrátil a to je konec. To je konec. Slyšíte pískot domácích fanoušků, kteří opravdu jsou hrubě nespokojení s výkonem svého týmu, ale samozřejmě s tím se dá počítat, s tím pískotem, protože je to osmifinále Ligy mistrů a takový debakl dostat na domácím hřišti a v Lize mistrů, to se jen tak nevidí. Emerick Aubameyang převzal míč za hat-trick v dnešním zápase a Borussia Dortmund si myslím, že mohla spokojeně odcházet do kabin s pocitem, že vlastně už má víceméně postup zajištěný, protože výsledek 6-0 hovoří za vše a pochybuju, že se Benfice Lisabon podaří Dortmundu dát 6 a více gólů. Ale samozřejmě všechno je možné, takže uvidíme, jak to dopadne v odvětě. A jestli Benfica ještě dokáže zabojovat o postup. Viděli jste sami, dámy a pánové, souboj Benfiky a Borussia Dortmund dopadnul pro Benfiku hodně špatně. Borussia Dortmund vyhrála 6-0 a to by mohlo být z dnešního sestřihu. Všechno, já vám děkuju, mějte se krásně a čau.